Na hrubém struhadle si nastruháme jabka. Do misky si připravíme 300 g polohrubé mouky, 200 g moučkového cukru, 1 prášek do pečiva, 2 lžíce kakaa a promícháme. Do směsi přidáme 1 lžičku citronové kůry, 2 celá vajíčka, 90 g rozpuštěného másla. Postupně přiléváme 200 ml vlažného mléka a promícháme. Nakonec do těsta přidáme jablka a těsto vlejeme do vymazané a moukou vysypané formy. Takto pečeme na 180 stupňů 25 až 30 minut. Vychladlou buchtu pomažeme marmeládou. Navrch přidáme nakrájené banány a přilejeme čokoládou rozpuštěnou s kouskem másla. Děkuji za sledování videa, za vaše lajky a odběry a budu se těšit na další vaření s vařečkou.